těch x ročníků, které byly a soutěžily družstva z Velkého Meziříčí, Velké Býteše, Měřina a Křižanova, tak už nám některé obce nechtějí soutěžit. Takže jsme zvolili jiný režim, a to tentokrát tak, že jsme vyzvali na Facebooku a na webových stránkách. Aby byl bohem, k tomu potřebuje trošku alkoholu. Takže my jsme si pro vás vybrali, nebo jsem si pro vás vybral, že tady bude teď jedno vypití piva. A to pivo, kdo dřív vypije, nebo jak ho vypijete, zvednete ruku. A ten, kdo bude první, bude mít výhodu, že si bude moct potom do té další soutěže vybrat. Ale to prozradím až za chvilku. Takže rychle jsem s pivama, kdo mě uteče, první vypije, položí na stůl a zvedne ruku. Ano, moje asistentky se mě pomůžou sledovat a pak budu pokračovat dál, co to bude mít na to. Takže jsme připraveni, vemte si to trošku bokem, ať do sebe nestrkáte, ať to není jak na hokej. Jo, ať ještě městská policie nemusí zasahovat pro nějaké výtržnosti. A pojďte, pozbudíme je potleskem, ne? Zatleskáme jí. To je vynikající. Můžete i navíc nádechu, na stůl. Kdo byl první? No. Tak. Míša Pej nepije pivo! Ale vy budete mít za úkol v tom pořadí, který jste skončili, to znamená, pan Jaroslav si ten obrázek vybrat pro vás, pro diváky, je to, že je tady známý objekt, je tady dvakrát zámek, je tady kostel, je tady radnice a je tady luteránské gymnázium. Takže, pane Jaroslave, řeknu vám ještě, abyste věděl, co budeme dělat. Vy, podle toho vzoru, zde budete během show, kterou za chvilku tady spustíme, tady na stojanech malířských, se pokusíte malovat tenhle ten objekt. A já vám ještě řeknu jednu věc. Až to namalujete, dáme to někde do boku, Jirko, do boku, aby to tady nevadilo v tom, tady nějak z kraje jenom. Vy se na to budete moc dívat, jak malují. Oni k tomu ještě objektu, aby to bylo zajímavější, protože vždycky v čele města stojí nějaká hlava a u nás je to starosta města, tak k tomu ještě přimalují starostu, zamračeného. Prostě může to být karikatura, nebude to samozřejmě detail. Jo, to byste určitě nezvládli, že karikatury starosty, podívejte se takhle na něj, jak vypadá. Vinco, kdybys ještě neviděl starostu, tak se taky podívej. Takže ještě vám ho ukážu. Tak, a teď vás poprosím, odeberte se k jednotlivým plátnům. První tanečník stoupá, lidi stoupá, kontralíří svoje chutě, rozlej prcky, lásko zvutě, dneska to rozjedem na plný pecky, zpívat a tancovat, prošlo. Dneska to rozjedem na plný pecky, zpívat a tancovat, prošel ten kepsky. Zkoušel služit tíško, zlíkni se to nám, ať se nám pokáže tvá chytrá postava. Hej! Ještě jednou krásný dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem sebou přivezl pár hostů a jako první přijdou dva. Jeden je takovej už trošku mírně plešatý, možná ho znáte vždycky s kytarou. On teď trošku přibral, je to Petr Janda. A pak jedna taková zpěvačka, paní, která je poslední dobou taková putinka, ona pořád žehlí. A dokonce jsem si všiml, že žehlí na pódium, kdybyste někdo potřebovali něco přežehlit, tak vám to teďkom přežehlí při té písničce. Nepotřebujete něco přežehlit? Ne, nepotřebujete, počkejte, tady máte něco. Pán tady má sebou trenky náhradní. Takže bychom přežehlili ty trenky, je to možné? Vrátit, jo? Ano, samozřejmě, jestli vám je nepropálí, ale pozor na to. Takže vážení milí přátelé, přichází Petr Janda a Petra Janda. Co když ty tvoje pory vyžehlit má? Když ti prasnete, se začneš kácet, já tuhle tu
and roll, to je víra, že mě znaj, to tě zvírá. Tíš miláčku zase smrdutého krému a masíruješ do vlasů, ať bolest povolí, že kameny se k nebi jenom tak se zvednou a tvoje potěka nohy zvoní jen chvíli, ruce začaly se třást, to už stáhneme lásku.
do mě zatlačíš. V noci chodím každou chvíli, moči chybí mi tlak, proto mám k ní se blízko. A pak zašeptá mi do ucha, miláčku starý, dnes nebude nic. S podvečerem tady u nás začnou zuby skřípat, pak do sklenice vody večer si je odložím. A do stromu se budu v noci jen tak dlouze dívat, tak se otočím na bok a hlasitě si ulevím. Díky skleróze za penu, její krásné jej jméno. A ta hlava, co není, je málo vlasů šedivý. A celý den se bude zase krásně špatně dýchat. A jak spouknu všechny prášky, vždycky je mi trochu líp. Nohy plní jen chvíli, když se začaly se třást, to už stárneme právě. Lesa vračí. Sladké mámení, daleka. I'm coming, českou, je to vlastenec. Škoda, že nemá vlajku velkomezivíckou, že jo? Takže mrkněte na to, budeme to hodnotit jenom 5, 4, 3, 2, 1, jo? Jako pozadí. Děti ne, děti nemůžeme, to už by bylo moc těžký.
Takže na to skoukneme, podíváme se, nechte si zatím svůj názor. Máme tady další obraz, to je luteránské gymnázium a to kreslil Jarda Janeček, takže koukněte na to. Starostu má tady, ten se vznáší v oblacích, nad luteránským gymnáziem. No, možná to je proto, protože rada města a zastupitelé uvažují o koupi tohoto domu, tak možná starosta tím trošku přemýšlí. Tak, teď tady máme obraz, kterou malovala Dana Janečková, a to je kostel Velkého Meziříčí. A pan starosta, dokonce tady je napsané to pravé... Meziříčí. To pravé Meziříčí, ano. Takže mrkněte na to. To vypadá, jdeme dál, pojďte. Pak mi řeknete svoje hodnocení. Tady to je krásný obraz, představuje to zámek Velké Meziříčí z nádvoří. Je to výtvor pana Tomáše Konečného. A pan starosta je někde uvnitř. Ten tam není. To je nesplněný úkol starostu nenakreslit. Je tam starosta tady na vrchu, ve okně, ano, ve okně, v komíně, starosta vyletěl komínem, děkuju děti. A toto je obraz číslo 5, to maloval Vincent Záviška, měl malovat radnici a starosta je ve dveřích. A takže vy musíte tento obraz prodat, někomu prodat, čím? Za víc peněz to prodáte, tak se stanete vítězi soutěže. Ano, v případě, že budete mít nerozhodný výsledek, rozhoduje výsledek poroty. Takže mezi lid a prosím vás nabízet prodejo, tak to dostane obrovskou hodnotu. Maria, to se nedostanem tady. Já nejsem umělec, nechci to tady takhle říct, ale někdy se dívám na některé obrazy, jak tady tamhle draží Kupku a další jiný za 25 milionů, nebo toho Picassa, že on tam udělá takhle 4 čáry barevný. V náměstí ohňovou skupinu, možná to říkám špatně, ale chlapce a děvčata, kteří pracují s ohněm a dělají nádhernou show. Skupina Infinities! Thank you.
taky se vám zastavil dech jako mě. I mikrofon. Takže dámy a pánové, to byla skupina Infinitos. Já myslím, že to byla krásná show, takže ještě jednou potlesk pro všechny čtyři vystupující. A nyní přistupujeme k další naší programové části. A já se podívám, co tady mám, a už vím, protože za mnou na pódiu se připravuje hudební skupina Four Covers. Vítám tady Michala a jeho kamarády a my jsme se domluvili, abychom trošičku ještě udrželi to napětí před tím vyhlášení té soutěže, že zahrajeme tři skladby, nebo já ne, ale chlapci zahrají tři skladby a potom vyhlásíme soutěž. Vyhodnocení naší soutěže, tak jak to dopadlo po prodeji našich uměleckých. No a kdybychom tady měli nějakou fanfáru, Ondro, můžeš tam něco brnknout? Nějakou fanfáru? Výborně, tak to je vítězná fanfára pro Michaelu Dospělovou. Bylo to určitě ta krásná kresba, ten prodej, podmíněn tím, že Michaela vydražila svůj obraz za 300 korun a vypila tady taky pivo, již nepije, nadává mě tady celou dobu, ale nakonec se to povedlo. Vždyckým branám a k různým vratům, takže si je pěkně někde pověs a ještě jednou gratuluju. Vítězka naší divácké soutěže, Michaela Dospělová. Počkáme pár vteřin a zvednete A, B, C, D, jo? Nemáte toho tam moc? Ne. Máte všichni čtyři. Takže první otázka zní, je to z Velkého Meziříčí všechno. Vidíme, jaké máte znalosti. Jak se jmenovalo Velkomeziříčské náměstí před rokem 1989? Dám nápovědu. Masarykovo za A, náměstí Sovětské armády za B, náměstí Klementa Gottwalda za C a náměstí Pražského povstání za D.
Dáme otázku? Tak. Správná odpověď je náměstí Klementa Gottwalda. Myslel jsem, že vždycky už někoho vyřadíme, ale uděláme to tak, že si budeme pamatovat, že jeden bod má tady pan kolega, pak se nám představí. Ano, takže správná odpověď byla C. Náměstí, jak sám název napovídá, leží mezi řekami. Které to jsou? Za A. Oslava a Balinka. Za B. Oslava, Balinka a Horní potok. Za C. Balinka, Oslavice a Mostiště. A za D. Úhlava a Jihlava. Takže správná odpověď je A. Zuzi? A. Tady je špatně, tam má dva. Sigismund Vašátko. Rodák z Velkého Meziříčí, zakladatel hnutí dobrovolných hasičů. Za B. První starosta Velkého Meziříčí po vzniku samostatného Československa. Za C. Velkomeziříčský advokát a sběratel lidových písní. A za D. Známý velkomeziříčský fotograf. 26 metrů, za B. 76 metrů, za C. 106 metrů a za D. 56 metrů. 50? Neopisovat. Takže správně je 76 metrů. Takže B. If I hate enough, I realize right. Got works and heaven on my shoe. I'm a dancing man and just can't lose. I mean, all right, it's okay. Flip the scene another day. We can try to understand. If that's a bad young man, what do you do, my new man? You'd rather see the light, see the light. Feelings in the breaking and everybody shaking. Stay the light, see the light. No more, no more. It
Open up your mind and see like me. Open up your plans and set me free. Look into your heart and even love.